Už od brzkého rána voněl národopisný areál ve Tvrdonicích cibulí a masem. První říjnová sobota tu totiž patřila Guláš Festu, který organizátoři po loňské pauze vrátili na scénu. My už jsme loni to museli stopnout v polovině příprav a podle odezvy i těch, co se chtěli hlásit vařit, i návštěvníků, kteří sem pravidelně chodí, protože už jsme dělali, letos je to asi 6. nebo 7. ročník, takže už se na to asi ty návštěvníci Tvrdonici, Tvrdončané zvykli. Takže podle té odezvy, že to bylo lidem líto, že to bylo škoda, tak si myslíme, že ano, že to chybělo. Jako parta kamarádů jsme se domluvili, že bychom mohli zkusit guláše vařit, takže jsme se domluvili pár kamarádů a nějaké spolky a začali jsme vlastně vařit guláše. Takže není to o tradici, ale spíš o tom, že jsme chtěli zkusit něco jiného. My jsme to začali vařit víceméně jakoby na tu 12. půl jednou hodinu jakoby k obědu, aby jsme pozvali občany sem. Takže když jsme to chtěli potom změnit, aby to bylo jako spíš odpolední akce, tak se to nesešlo s ohlasem, že prostě ty lidi to chtějí na tu 12. půl jednou, že si to opravdu berou tady hodně jako do ešusu a domů, anebo to teda snědí přímo tady na místě, takže držíme to, že vaříme od rána a vydáváme kolem té půl dvanácté a podle toho, jak sem ty lidi chodí, jak vidíme tu návštěvnost, takže asi ohlas teda opravdu dobrý. I přesto, že se někteří účastníci na poslední chvilku odhlásili, nic to neubralo na atmosféře a zápalu soutěžících uvařit ten nejlepší guláš. Pravidla jsou asi jednoduchá obecně, tak jak je známe ze všech jiných přehlídek, tady je vaření podobných gulášů. Máme 5členné týmy, které mohou vařit guláš, jaký si namyslí, masový, fazolový, zvěřinový, houbový, zatím teda s většinou jedeme v těch masových guláších, jsme asi masožraví víc, no a máme to rozděleno tak, že buď si můžete dát degustační porci, anebo plnou porci. Ty degustační jsou velmi oblíbené, aby jsme stačili ochutnat co nejvíc toho. My když jsme s tím začínali, tak jsme si mysleli, že to bude jenom pro Tvrdončany, tady pro místní spolky, ale pravidelně tady míváme účastníky z Hrušek. Po dvakrát nebo po třikrát jsme tady dokonce měli nějakou skupinu motorkářů z Brna, říkali si nějací andělé, takže jsme otevření i přes polním. Letos řady účastníků zaplnili zejména místní spolky a organizace. My máme svůj stánek jako záradu obce a my teda vaříme klasický hovězí guláš. Takže každý rok ten stejný osvědčený recept? Určitě každý rok stejný, ale vždycky se tam něco doplní, změní. Je to pro nás, pro všechny, takže ta akce je a mám ji rád a proto sem chodím a děláme to taky. Jako. Aby to prostě ty lidi se potkávali a když se baví, tak nejsou problémy. Každý rok připravujete stejný guláš nebo to nějak obměňujete? A tak to asi ne, ono dvakrát se nedá stoupit do jedné řeky, takže pokaždé je to trochu jinačí. Pokaždé se koupí nějaké jinačí maso. A sejdou se jináčí lidi, takže vždycky ho uděláme tak, ale aby jsme se domluvili jako kolektiv. Je to taková tradiční akce, je to vlastně taková tradice ve všech obcích okolo, takže Tvrdonice samozřejmě nesmí chybět a proč se nezúčastnit, že jo? Sbor dobrovolných hasičů se účastní, dá se říct, pravidelně. My v tomto složení jsme vlastně teprve druhým rokem, ale věřím tomu, že tu tradici budeme držet určitě díl. Jaký guláš dneska vaříte? Děláme hovězí guláš. Minimální dávka je vlastně 5 litrů guláše, ale my jsme dělali vlastně z 10 kilo masa, kolik je toho litru, si neumím moc odhadnout, myslím si, že tam bude takový 30-40 litrů. Z Tvrdonic se s vámi loučí regionální televize Jih.